V Habsburské říši opět bijí na poplach. Osmané se pokoušejí probojovat si cestu na Vídeň. U Mogersdorfu na hranici dnešního Maďarska a Rakouska se vojska střetnou. I když jsou Turci zde zastaveni, musí rakouský panovník Leopold I. podepsat pro něj nepříliš výhodný mír. 16letý král Václav III. Odpočívá v děkanském domě v Olomouci, když mu kdosi 3krát zabodne dýku do těla. Poslední mužský člen Přemyslovců se hroutí mrtev k zemi. Vrah jedná s největší pravděpodobností na objednávku. František II. Se na nátlak Napoleona Bonaparta vzdává koruny svaté římské říše a prohlásí římskou císařskou hodnost za zrušenou. Říše tak po 844 letech zaniká. František formálně zůstane jen rakouským císařem. Okolo 7 000 Řeků se postaví k obraně v čele se spartským králem Leonidem v soutěsce u Termopil. Třetí den řecké obránce obejdou Peršané kvůli zdradě a vpadnou jim do zad. Leonidas pošle pryč zbytek své armády a zůstává zde se 300 Sparťany, 700 těspíců a 400 bojovníků sté. I když nakonec všichni zemřou, jejich oběť vyburcuje zbytek Řecka k obraně proti silnějšímu nepříteli. Starověký Řím se ponoří do smutečního hávu. Po dlouhých 41 letech vlády umírá první císař starověkého impéria Octavián. Zasloužil se nejen o sformování stále římské armády a pretoriánské gardy, ale i o reformu daní, výstavbu řady silnic a přestavbu několika měst. Mars Observer byla vědecká sonda NASA určená pro geologický průzkum a studium klimatu planety Mars z oběžné dráhy. Odstartovala 25. září 1992 pomocí rakety Titan 3 z letecké základny Eastern Test Range na mysu Canaveral. 3 dny před vstupem na oběžnou dráhu planety byl se sondou ztracen rádiový kontakt a už nikdy nebyl obnoven. Britská armáda vedená generálmajorem Robertem Rossem v rámci probíhající britsko-americké války zapálila Washington. Oheň zasáhne i významná sídla vlády Spojených států, a to Bílý dům a Kapitol. Je to vůbec poprvé a zároveň naposledy v historii, kdy americkou metropoli obsadí cizí vojska. Uherský a český král Ludvík Jagellonský umírá v bitvě u Moháče v dnešním jižním Maďarsku. Zde se neúspěšně utká s armádami osmanského sultána Sulejmana I. Nádherného. Během ústupu z bojiště se český král utopí v bahnitém potoce. V tento den byla spuštěna na vodu loď Slava. Slava byla bitevní loď typu Predrednot a sloužila u námořnictva carského Ruska, poslední z 5 bitevních lodí třídy Borodina. Dokončena byla příliš pozdě na to, aby se během rusko-japonské války zúčastnila bitvy u Tsušimy, díky čemuž přežila, zatímco její sesterské lodě byly buď potopeny nebo se vzdali japonskému císařskému námořnictvu. Postavena byla v baltské loděnici v Petrohradě. Během bitvy v Úžině Mun v roce 1917 byla Slava těžce poškozena německou lodí König. Mělká úžina znemožňovala ústup a tak byla potopena vlastní posádkou. Na základě zkušenosti při hledání vhodné cesty vzájemného dialogu, zejména při karibské krizi, kdy se svět ocitl na prahu jaderné katastrofy, rozhodly USA a SSSR o zřízení přímého spojení mezi Bílým domem a Kremlem. Zakládajícím dokumentem bylo memorandum o porozumění mezi Spojenými státy americkými a Svazem sovětských socialistických republik ohledně zřízení přímého komunikačního spojení, které podepsali 20. června 1963 v Ženevě. První testovací zprávy byly odeslány 30. srpna 1963, v této době fungovala na principu dálnopisu.